Malí nebo velcí, všichni s napětím čekají na Štědrý večer a příchod Ježíška. Pěknou tradicí v tomto předvánočním čase představují adventní kalendáře. Dříve než se jejich podoba ustálila na obrázky s otevíracími okénky naplněnými kouskem čokolády nebo jinou drobností, bývaly adventní kalendáře uměleckými díly. Tradice adventních kalendářů sahá až do 19. století. Jedná se o německý zvyk, který je spojen především s křesťanstvím. První adventní kalendář vznikl v roce 1851. Kalendáře tehdy sloužily především jako prostředek k odpočítávání dnů do Vánoc. Tato forma měření času probíhala různými způsoby. Protestantské rodiny a katoličtí křesťané používali různé adventní kalendáře. V protestantských domácnostech bylo zvykem kreslit na dveře nebo zeď 24 čar. Na tento řádkový kalendář se často používala křída. Každý den měli děti dovoleno vymazat řádek. Další metodou bylo věšení obrázků. Do Vánoc bylo vyvěšeno 24 obrázků s křesťanskými vyobrazeními. V katolických rodinách tomu bylo jinak. Katoličtí věřící vkládají každý den do jesliček stéblo slámy. Tato brčka by měla připravit postel pro Ježíška. K odpočítávání času do Vánoc se často kromě obrázků, křídových linek a brček používala adventní svíčka a vánoční hodiny. Adventní kalendář slavil úspěch po celém světě, jeho úspěch přerušila druhá světová válka, ale po válce zase přišel jeho rozmach. V 50. a 60. letech 20. století se adventní kalendáře začaly objevovat na pultech většiny evropských zemí a každý národ si zanedlouho vytvořil svou vlastní variantu předvánočního kalendáře, charakterizující vkus a cítění dané země. Přeji vám pěkné prožití předvánočního času.